Ahoj! V dnešním díle uvidíte, jak jsme naši obytku museli nechat vyprošťovat traktorem, zakládání broskového sadu, instalaci nových kamen a kuchyňské linky i mnoho dalšího. Naším oblíbeným rituálem po příjezdu na maďarskou chatičku bývá většinou návštěva termálního hevispataku a kromě koupání i krmení ryb. Je listopad a je vidět, že rybky jsou hladové více než obvykle. A jako správní lufťáci začínáme i hned prací, na kterou se zpočátku oba těšíme. V chatičce jsou ještě původní kamna, které ale chceme další den vyměnit. Ty nás tady chceš upíct? Cože? Ty nás tady chceš upíct? Tak já takhle vždycky naložím. Tak by to vydrželo chvilku, ne? Tak takhle se to právě nakládá. Jo, a teď u těch petr se to dalo nakládá vrchem a tady prostě tam musím jako házet na takhle. Já vím, jak to jako... Je to paráda, nyní můžeme v domku i vařit. I nová kamna jsou ovšem hladová, a tak vyklízíme půdu a děláme si zásoby na podpal. Do časového plánu nám však zasahuje ještě jiná událost, která spolkne celé následující dopoledne. Nyní parkujeme dole a tady, když Briana napadlo, že se bude otáčet, tak jsme takhle krásně dopadli. Tady jsme skončili na těch rejhách a tamhle nás dotáhl soused. To je výhoda vlastně těchto těch vesnických oblastí, že vždycky si můžete odchytit traktor. I teď je slyšet někde v dáli.
Předtím v Čechách. Tak jsme koupili první počínek osadu. Rose Quip. Jak se to jmenuje? Red Heaven. Červený nebe, nebo tak něco. A má i Tady máme rostlinářský pás. Ten pro převoz do zahraničí. Pro převoz do zahraničí, tak se na to bude dobrý. Že je první člen budoucího sadu. No, uvidíme. Tak jsme se právě vrátili z maďarského zahradnictví. Champion, broske, další broske, Michelini a tady jednu speciální maďároš. Hungary, nebych. No, takže jednu máme z Čech a tři a máme maďarský. No prostě tady to je to, co tady roste, tak. Maďarská nějaká, a tady jsou nějaký, co tam měli prostě. No. Takže zakládáme sad, pravděpodobně zítra, dneska namočíme. Tak k zimnímu období patří taky zazimování a Brian jde na vypouštění. Vypouštění kontejneru poprvé. Chcete udělat katastrofu? Vodní. Oh. Tady ty můj vidíš líp, jak dopad ten kontejner za jednu sezónu. A je to na filmovanici, co tam tvoří, co se nám tam udělalo. A jak se toho zbavit? Nikdo neví. No ale ostatní mají taky takovýhle. Tak, máme vypuštěno a můžeme se vrhnout na montáž nové kuchyňky. Kuchyňka nám přinesla nové úložné prostory, které už chyběly jak sůl. Tada, jedeme do Duhy. Ale tam bude ten kotlík s těma peniskama. No jo, a bohužel musím tě zklamat, to bys musel být v Americe. Kupka hnoje tam je, no podívej. No jo, tak na konci Duhy v Maďarsku je kupka hnoje. Takže je 25. listopadu a jsme ve sněhové Vánici poblíž no, Prahy. A tamhle to, co ho psalo, tak to je komár tady, maďarský. Ještě je to mezi maďarským komárem. A to už je nyní vše. Zůstaňte s námi, dejte odběr a těšíme se na vás příště. Ahoj!